Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc únor. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne. Ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Tak, milí skopci, já vás zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady zamíchám karty a vytáhneme si kamínek na ten příští měsíc, který vlastně představuje to, čeho máte dosáhnout. Tak, Pirit. Tak pojďme si ho přečíst. Dělají vám starosti peníze? Chcete lépe prosperovat? Budete-li dělat to, co milujete, můžete dosáhnout neomezeného příjmu. Využijte své schopnosti. Začněte dělat to, po čem toužíte. Věřte, že na to máte. Věřte si. Je to spojené s andělem podnikavosti, který říká, vše dělám s plným nasazením a vše se mi daří. Můj potenciál je bez hranic. Dosáhnu i na svůj nejvyšší cíl.
Přirozeně přitahuji vše, co potřebuji k tomu, abych uspěl. Díky tomu, že dělám to, co miluji, je můj příjem neomezený. Je to docela dost silné přesvědčení, kterého máte dosáhnout. Jak to uděláme, to se dozvíme, ale předtím se musíme ještě podívat, co tomu brání. Tak. Trošku tam jste mimo jakoby boží plán, jakože si jedete svoje představy, ale nekonzultujete je jakoby s vyšším záměrem, s nebesy, s Bohem. Co věříte, co určuje duchovní hloubku vašeho života, s tím potřebujete konzultovat, jakoby svoje záměry. Co když to, co máte v plánu, to, co milujete, jako děláte, ale co když jste se nezeptali nebes? Co byste mohli dělat jinak? Nebo co by k tomu chtěli říct ty nebesa? Je tam zkrátka, váš plán potřebuje nějakou korekci, ale ta korekce nenáleží mně jako kartářovi. Nebo vašemu nižšímu já. Ani vašemu vyššímu já de facto. Vaše vyšší já by se mělo poradit s tím, co vás přesahuje. A udělat korekci. Takže je to hodně jakoby o tom sahnout do duchovního učení do praxe, jako, že nemůžu si to číst. Musím udělat nějaký rituál nebo potřebu udělat nějaký vnitřní převrat. Teď mi chodí, je to jako, teď mi tady totiž stojí Freja. Je to jako Freja, která se nechala požrat svými souputnicemi, aby jim dovolila přežít. Tak. Je tam určité zamrznutí. Jako kdybyste si opečovávali nějakou starou představu a přestali jste dělat nové představy a nová přání. Možná s tím souvisí to, že vám nechtějí jakoby pomoci realizovat to staré. Já to znám. Je to jako, když si chcete něco rozjet, rozjedete a ono se to vlastně ještě nerozjelo a už to začíná dřít a vy máte pocit, že do toho musíte dát víc, ale vlastně by to stačilo odložit a najít něco jiného. Jenže máme rádi ty jistotky, že jo? Takže zůstáváme v tom, co nás jakoby baví, naplňuje, ale už si to chceme prosadit. Už to není jakoby s podporou toho plánu. Já říkám, je to podobné jako třeba celý můj letošní nový rok, jo, kdy jsem pustil jakoby představu svého podnikání a začal jsem tvořit to podnikání jinak. Jakože nemusím vlastně všechno jako vymyslet, zorganizovat, zařídit sám. Nemusím být ten, kdo si bude schánit klienty. Teď mi může někdo v klidu sehnat jiný. Teď můžu pracovat pro někoho. Jo, že vlastně taky jsem poupravil jakoby plán. Jo, takže jsem si našel jakoby práci, která není souvislá s tím mým podnikáním, i když je to ve stejném oboru. Sehnal jsem si, nebo ujasnil jsem si priority svoje. Ano, chci malovat obrazy. A ano, požádal jsem si o podporu svých plánů. Můj původní plán by bylo ale pokračovat tak jako dosud. Rozumíme si, a to je ten případ i váš, že vlastně jako kdyby jste se drželi toho, jak to bylo a nechtěli prostě přinést tu oběť jako ta Freja, aby přežili jakoby všechny její družky. No. Takže tak, teď otázka, jak to pomenovat. Přežití. Tak. Samozřejmě, jestliže potřebuju peníze, potřebuji nějak vydělat a potřebuju podnikat, být podnikavý, tak něco mě k tomu musí dovést. Věřím, že karty nám poví, co.
Já si teda nedokážu představit, že by teď někdo začal podnikat v téhle době, ale budiš. První karta vám sem padá, je to karta rovnováhy a alchymie a klidu. Druhá, která se dotýká smutnění, smutku, spíš truchlení a smutku. A třetí, která se dotýká vašich ambicí. No, chodí mi, aby bylo dosaženo rovnováhy, je potřeba se s něčím rozloučit. Potřebuji se od toho odklonit. Potřebuji za sebou něco zanechat. Ale já potřebuji také to, co tam zanechávám, tomu věnovat pozornost. Potřebuji to oplakat. A pak se teprve přikloním k něčemu novému. Přičemž to nové neplně nahrazuje to staré. Tady vidíme 3 zrácené poháry. Tady 2. Takže vlastně budoucnost mi jako kdyby nabízí mnohem méně, než jsem měl. A s tím je také spojený i ten smutek a takový vnitřní odpor. Ale rovnováhu dám té situace tím, že připustím svůj smutek. Jo, takže ještě mi chodí, když já jsem si přes Silvestra dělal jasno tak dál, tak jsem oplakal jakoby svoje podnikání. Takže jo. A je to potřeba udělat. Protože pak teprve přijdou nějaké nápady. Pak se můžu pustit jakoby do nových úkolů. Jo, když neprotruchlím ty své ztráty, tak nebudu mít sílu pokračovat, jakoby nebudu mít energii, nebudu mít zápal pro ty nové věci, protože mě bude vnitřně trápit ten smutek, který jsem jakoby nevyjádřil, nedal jsem ho jako ven. Karta těch ambicí je naprosto zase v pořádku, ten moment, kdy já si jakoby ujasním své priority, to jsou ty věci srovnané na stole toho mága. Konec konců mák je kartou podnikatele OSVČ, takže vlastně tyhle ty dvě karty se krásně jakoby spojují. To je jedno a to samé de facto. To je jedno a to samé. Takže vlastně vy tu máte z kopci prostě informaci o tom, jako začít podnikat. No, no vyda ho, no. Co víc k tomu říct, já bych řekl, že takhle to je všechno. No jo, když budete podnikat, tak ten anděl podnikavosti vám podá pomocnou ruku. Takže směle do toho. Směle do toho. Pa, pa.